Velkým lákadlem na letošním kongresu MWC 2015 v Barceloně byl i koncept projekt ARA. Bohužel dorazili jsme ke stánku YES, kde jsme měli mít možnost vyzkoušet projekt ARA, ale sami vidíte, že jsme se zde dočkali pouze takové ukázky, jak vlastně ty jednotlivé díly modulárního telefonu vypadají. Bohužel se ale nemůžeme osahat a ani zdaleka to nejsou finální kousky, které by fungovaly. Možná i na kameře vidíte, že jsou to pouze plastové kousky, takové plastové krabičky, tedy jednotlivé díly k tomuto modulárnímu telefonu. Pro nás je to mírné zklamání, protože projekt ARA byl vlastně jedním z kousků, na který jsme se těšili možná vůbec nejvíc, a to, že se zde setkáváme pouze s takovýmito plastovými modely, je tedy pro nás velké zklamání a je škoda, že jsme si projekt ARA nemohli vyzkoušet naživo.